Naše firma se zaměřuje na B2B a B2C trh. S tím B2B trhem jsme cíleni na náhradní díly pro půdospracující stroje převážně. A B2C trh, kdy cílíme vlastně na konečného zákazníka. Typickým příkladem je třeba farmář, který má dobytek a tady v tomto poli zajišťujeme výrobu zemědělských strojů a techniky. Program Expand obnáší především přínos pro mladé začínající firmy, ale i dlouho už fungující firmy, které se zadrhnou v nějakém bodě a potřebují pomoc, aby se rychleji posunuli ke svým cílům. Pan majitel, který sám dělá cenotvorbu zakázek a nabízí, tak si nebyl jistý, jestli ty ceny odpovídají realitě. Já jsem je navedl podle zkušeností, které znám, na to, jak toho mají dosáhnout. Firma si myslím reagovala potom velice pružně, během několika měsíců nastavila nový systém řízení. První kontakt od firmy MSIC proběhl telefonicky. Po absolvování programu Impuls bylo jediné logické řešení program Expand. Dospěli jsme k názoru, že pro nás je nejdůležitější rozvíjet obchod. V danou chvíli, když vyřešíte nějaký problém, někdo vás může naťuknout tím správným směrem. Právě to je ten účel tady tohoto programu, že ten mentor vám zkracuje tu cestu, ke které byste se nejspíš dostali, ale mohlo by to být až po nějaké další době. Otevřel nám i ty oči, kterým směrem se chceme ubírat a hlavně nám ukázal ty možnosti, které v dnešní době jsou, které jsme vůbec neměli tušení. Aktuálně jednička je pro náš tuzemský trh, je to zastýlací lžíce, která je uspůsobená pro rozdružení, rozebrání a zaslání balíku. Každý zemědělec, který má nějaký dobytek, převážně krávy, musí řešit zastýlání. Ty krávy musí na něčem vegetovat. Tak někteří zákazníci chcou mít perfektní dezinfekci. A právě vápenec je ta dezinfekce, která se dává ještě nad rámec toho zastýlání. Nebyl na trhu vhodný stroj, který by splnil ty požadavky právě optimálního zaslání toho vápence. Tím, že zastýláme s tou lopatou, podařilo se nám to doladit, tak se zmenšily ty záněty těch kráv. Tou lopatou jsem ušetřil vlastně lidskou silu, která mi vlastně z té lopaty obyčejné hazala do těch postilek ručně. Jo, a to bylo náročné pro ty chlapy, tak já jsem říkal, že musí něco existovat na zjednodušení přece. Že náš obecný zájem je v rozšiřování našich obchodních zastoupení a kontaktů, to znamená dobývání nových trhů. Máme v plánu tady vedle postavit novou halu v blízké době a pokračovat v rozvoji podnikání.